Tak se podíváme na news dnešního večera. Dámy a pánové, začíná přehled zpráv ze světa. Policista zachránil dívku před dotěrnými žadateli o azyl. Sám byl usvědčen z toho, že napadl a ublížil na zdraví. V Neufieldu v okrese Einzelstadt Umgerburg byl policista ze speciální jednotky Kobra a jeho manželka na cestě domů ze svatebních oslav v roce 2018, kdy se staly svědky sexuálního obtěžování. 17-letá dívka obtěžovala třemi žadateli o azyl. Obtěžována. Policista dlouho neváhal a povolal se sám do služby a zasáhl. Agresivní Iráčan byl zraněn při rvačce, ostatní dva unikli. Ten frajer z Kobry byl ale zadržen a pokutu pro policistku i jeho manželku samozřejmě nemohl vystát, protože média těch konců jsou trošičku méně multikulturní než předtím, ale soudy nejsou. Soudy jsou stále multikulturní jako svině. Takže Iráčan vyrazil z ruky průkaz totožnosti, s nímž se identifikoval jako policista. Během rvačky byl zraněn jak policista, tak Iráčan, který se v mezičase dlouhého a vleklého soudního procesu už dávno někam ztratil. Zbývající dva Afgánci z místa činu uprchli. Policejní důstojník se musel zodpovídat z ublížení na zdraví a pomluvu před krajským soudem. Nyní soud dospěl k rozsudku a odsoudil odvážného zachránce, který pravděpodobně zabránil tomu, aby mladá žena byla znásilněna třemi žadateli o azyl, k pokutě ve výši 11 700 eur. Což pro policistů je docela dost, pořád i přesto, že jsme v Německu, nebo v Rakousku, pardon. Podle názoru a soudců v Burgenlandu by však mělo zůstat jen u této nesmírně vysoké pokuty. Nemělo. Kromě toho byl obviněný odsouzen k 7měsíčnímu podmíněnému trestu odnětí svobody a jeho manželka k 8 měsícům. Právník obou již podal odvolání a byl skandálním výrokem zděšen. Takže dneska, dámy a pánové, máme tady novinky ze světa, které vlastně ukazují, že pokud někoho obtěžuje nějaký žadatel o azyl, vlastně je naprosto beztrestný. Nevím, jestli jste viděli absolutně rasistickou reklamu, nevím, jestli ji vidíte pořádně, máte ji na hodně malém obrázku, ale prostě bílá ruka nějakým způsobem manipuluje s černouškem. Tak přesně tuhletu velice zlou reklamu zakázal Volkswagen prezentovat a omluvil se za to. Jedná se spíš o to, že Volkswagen samozřejmě stvořil Adolfík, takže se musí vlastně omlouvat za každou prkotinu. Pražský imám dostal 10 let. Neuznávám vaši legislativu, řekl soudci a při verdiktu samozřejmě seděl, což soud nějak nepobouřilo. Řekl, že neuznává českou legislativu. V roce 2016 byl v Českém rozhlase Plus na rozhovoru a mluvil o tom, že lidé nevědí, co je islám. CNN se zastala Joea Bidena, který takto mluvil s černochem. Řekl zkráceně, pustím vám zdroj. If you have a problem figuring out whether you're for me or Trump, then you ain't black. Řekl, že pokud máte problém si s tím zvolit mezi Joe Bidenem, jeho osobou, a Donaldem Trumpem, nejste pravý černoch. CNN se zastala v tom smyslu, že nemusíte být hned rasista, abyste takhle identifikoval člověka, že není černoch, protože váhá, jestli náhodou nevolí Trumpa. Jde o určitou politickou identifikaci k rase, protože Trump je strašně zlý rasista. I CNN samozřejmě opět prokázala svoje kvality. Lidovky.cz opět mají takový nový cikání se vrací z Anglie, to je novinka od Lidovky.cz. Z návratu Romů do Česka nejvíc těží převaděči, jejich integrace bude složitá, děti neumí jazyk, už neumí jazyk, protože se naučili anglicky. Musím připomenout tady hodně důležitou věc. Angličtí cikáni nebo cikáni, kteří nějakou dobu žijí v Anglii a pak se vrátí do České republiky, patří mezi nejčastější pachatele hromadného mlácení těch bílých zlých gadžů. Koupaliště, Duchcov, dvojnapadení, napadení na Slovensku. Drkivou většinou to byli Angláni, stejně jako ten zastřelený cikán, který byl zastřelený tím střelcem, co dostal těch 11 let nebo kolik za vraždu. Opět navrátilec z Anglie, opět problémový. Tohle to je opět takový jaksi zahraniční zdroj, kde se píše, že Julia Roberts, Sarah Jessica Parker, Hugh Jackman a další přenechali své účty na sociálních sítích lékařským odborníkům. Vyvolává to kontroverze, jedná se o to, že tito odborníci využívají dosahu těchto profilů a prezentují tam svoje jediná správná fakta. Přestože o novém viru, ano, o tom ta fakta prezentují, nevíme vlastně ani prd.
Pak tady máme novinky.cz, to je další zpráva. Kvůli bezpečí se přestěhoval z Libanonu do Anglie, teď mu dceru zastřelil na ulici. Nejspíše se jedná o souboje gangů mezi přistěhovalci. Vyšetřování případu zastřelené 19-leté studentky práv v anglickém Blackburnu, která přišla o život neděli dopoledne, nabírá na obrátkách. Policie má ve vyšetřovací vazbě už 11 osob. Byla zastřelena do hrudníku, protože se zapletla do přestřelky gangů, nejspíše různých těch novoangličanů. Tolik takový rychlý přehled zpráv, k němu přidám ale ještě jeden zajímavý bonus. Nevím, jestli to víte, protože světlo světa spatřil líknutý telefonický rozhovor Joea Bidena. Joe Biden v uniklém rozhovoru s Petrem Porošenkem jasně gratuluje k vyhození státního zástupce, který vyšetřoval jeho syna Huntera Bidena. Státní zástupce neměl po hřešti, ale byl nucen rezignovat. V reakci na to mu Biden přislíbil úvěr Ukrajině ve výši 1 miliarda dolarů. Musím připomenul v tomto případě, že když Trump volal naopak současnému prezidentovi Ukrajiny, tak byl vyšetřován a dokonce byl na něj dělán impeachment, který se dostal až do amerického senátu. Tolik vlastně přehled základních zpráv a my se můžeme podívat do diskuze, dámy a pánové. Tak, tady máme takovou jako zvláštní událost, která je trošičku smutná. Já se to musím tady najít. Tady je, kde je demagog, počkejte, hned to bude, prostě smutný článek, vám ukážu, takový hezky smutný článek. Je to článek z pravýho prostoru, proč svět ignoruje vraždu Tommyho Lynca, s tím, že už je to takové klišé, ale stále pravdivé. Představte si situaci, že by ve Švédsku nějaký nacionalista zavraždil migranta. Nakonec si to ani si nemusíte představovat. Nebo takhle. Na chvíli je zastaven mladým švédským... Ne takhle, počkej. Tak už to prostě víme. A pak si představte situaci, že se africký migrant ve Švédsku pokusí znásilnit 14-leté děvče. Na chvíli je zastaven mladým švédským nacionalistou, který se mu v tom pokusí zabránit. Migrant ze Švédska ho zavraždí a znásilnění dokončí. Tohle to je vlastně Švédsko v kostce, dámy a pánové. Takže situace. Nějaký Afgánec se pokusil znásilnit nějakou holku. Zastal se jí člověk, o kterém je známo, že působí v nacionalistických kruzích. Ten Afgánec, nebo co to bylo, ho zavraždí a znásilnění dokončí. Viděli jste nějaký médium, kromě pravýho prostoru, že by o tom psalo? No samozřejmě, že ne, protože pachatel je bílej a znásilňovač, nebo takhle, pachatel je černý a znásilňovač a bílí jsou oběti. A to samozřejmě je povolené. V médiích se o tom nesmí psát. To je jenom taková jako... Je to přijde naprosto bizardní, jo. Já když jsem to četl, jako já zkusím jako ten příběh trošičku ještě rozvíst, jo. Co se tedy stalo? Skupinka Afričanů se vetřela na párty mladých lidí. Jeden z nich se pokoušel znásilnit 14-letou dívku, která byla na párty přítomná. Tomu se pokusil zabránit 19-letý Tommy Lync a Fričan znásilnění přerušil a Tommy ho ubodal nožem, pak znásilnění dokončil. Média a všelijací aktivisté budou nyní postupovat podle obvyklé taktiky, myslí si pravý prostor. Nejprve budou mlčet, pak přijdou na vlastní verzi událostí, kdy čin znásilnění a vraždy bude umístěn na pozadí a popředí bude osoba Tommyho, kterého zabila jeho nenávist nebo tak něco. Takže asi tak nějak. Myslím si, že jste to četli. Tomáš Petříček, Lubomír Zaorálek a Karel Schwarzenberg, takže jeden současný a dva minulý. Ministři zahraničí se zastali Palestiny v oblasti toho, že Izrael chce obsadit ty židovské osady, na které tam pravidelně útočí Palestinci a Izraelci je nemůžou chránit. Všechno je to v háji, protože Palestinci jsou v podstatě tady na výši, financuje Evropská unie, podporuje tedy nyní i český ministr zahraničí, který se vždy dotek zastával Izraele. A niž by jakkoliv tito všichni ministři zahraničí nějakým způsobem se pozastavili nad tím, že tady iránský Ali Chamenei, Ajatolláh Ali Chamenei řekl na adresu Izraele, že je rakovina. To je samozřejmě v pořádku.
Jestli jste byli přítomní, asi 15 z vás na Twitchi, tak jsem o tom hovořil, přišlo mi to strašně trapný, protože pokud Palestinci si myslí, že ještě mají jako nárok na nějaký území, tak si musí jako uvědomit, že mezi lety 47 a 67 mám takový pocit, měli dost času na to souhlasit s uspořádáním palestinsko-izraelských území a nikdy to neudělali, protože chtějí zlikvidovat Izrael. To vše.